Ahoj, já jsem Tommy Rogers, zdravím vás ze Zlína. Momentálně se s Michalem balíme na dovolenou, jedeme do Bulharska autem. 12.3 nachystaná, prošla STK, tlumičenové brzda, samozřejmě lednička na pití, na řízky, květák nasmažený, tak jak to prostě bývá ve zvyku. Nicméně, teď bych vás rád pozval na party, která se uskuteční 27.6. v Lounech. Je to opening party nového klubu, je to bývalý Zanzibar na ulici Březová, budu tam hrát já, bude tam hrát DJ Pete Van Der a Johnny X. Pro prvních 300 návštěvníků budou nachystané moje CDčka, prvních 200 návštěvníků dostane welcome drink, je tam toho hromada, když si to na Facebooku najdete, tak je to ovocné bary, sexy go-go dancers, exkluzivní host Nicole Trojanová z Vyvolených a z hotelu Paradise. Každou hodinu budou rozdávat šampaňské a tak dále a tak dále. Pozor, je to all inclusive, takže přijde u holky, dají 300, přijde u kluci, dají 300 pade, můžete chlastat, co hrdlo ráčí. Jo, bude tam premiéra mojí nové skladby. Pustíme. Skladba ještě no a název, Michale, až ho vymyslíš, tak bude mít název, až Michal vymyslí název, tak skladba bude mít název a tuhle si to tam zahraju jakože poprvé, tak jsem zvědavý na reakce. Nicméně, 27. června v pátek se uvidíme v Lounech All Inclusive Opening Party, těším se na vás, ahoj.